Takže tohle teda téma, kterou jsem hodně dlouho odkládal, takže teď už si teda musíme říct nějaký novinky o rebootu novýho Hellboye. Takže jdeme na to. Takže nový Hellboy bude remake, a i když se původně uvažoval nad tím, že vznikne ještě finální třetí film Del Tora, který trilogii uzavře, studio nedalo Del Torovi tolik peněz, kolik požadoval, jednání se nakonec protahovaly a film nakonec ani nevznikl. Dokonce se i tři pánové sešli. Guillermo Del Toro, jeho fakt jméno teda neumím vyslovit, což je režisér Hellboye, Ron Perlman, který Hellboye hraje, a Mike Mignola, komiksový tvůrce Hellboye. Ale ani to nakonec plány na třetí film nevzkřísilo. Nakonec tedy studio rozhodlo udělat to, co umí nejlíp, a to, že natočí remake. Původně se jí počítalo s tím, že by nový Hellboy s novými tvůrci pokračoval tam, kde Del Torova a Zlatá armáda skončila. Ale i z toho později nakonec sešlo. Což je teda trošku škoda, jo, protože jsem doufal, jako, že uvidím, jak se ten příběh nakonec uzavře. Další. Takže nový Hellboy teda začne od znova. Původně byl pod název filmu Rise of the Blood Queen, což nevycházelo z žádného z vydaných komiksů, ale nakonec se podtitulek stejně z filmu odstranil, takže nám zatím zbylo jenom Hellboy. Jak originální. Režisérem teda bude Neil Marshall, nesplet teda s Robin Marshallem, který natočil čtvrtý Piráti z Karibiku, jo? Neil natočil převážně dobrý díly různých seriálů jako Constantine, Black Sails, Game of Thrones, Hannibal, nebo třeba nakonec i Westworld. Hlavní role Hellboye se ujme David Harbour, což mi přijde jako docela dobrá volba, jo? Toho můžete znát třeba jako šerifa ze seriálu Stranger Things. Do dalších rolí byly teda obsazeny takový kalibry jako Ian McShane, toho snad nemusím ani představovat, ne? Hrál třeba ve filmu John Wick, nebo třeba teď v seriálu Američtí bohové. Tam bude teda hrát profesora Brooma a do hlavní záporné role Krvavý královny byla obsazena Mila Jovovich, kterou žeru snad od dob Resident Evil filmu. O těch filmech si teda jako říkejte, co chcete, jo, ale Mila Jovovich si vždycky dokázala ukočívat tu akci sama bez kaskadéru, jo, takže určitě dobrý. Dále už teda víme jenom to, že film bude Krvavý Erko, takže díky Deadpoole, díky Logene. Ron Perlman nebude mít ve filmu žádný cameo. Film bude teda více temnější než ta Del Torova verze a bude se jednat vyloženě o čistokrvný horor. Jo. Na scénáři se podílí sám tvůrce Mike Mignola, autor komiksu. Datum vydání teda ještě nebylo stanovený, ale myslím si, že bychom se toho mohli dočkat někdy třeba ke konci roku 2019. Pravděpodobně fakt jako dřív ne. Možná teda jako Deadpool ten byl třeba rychle natočený, ale tady pravděpodobně bude asi víc CGI, než prostě v Deadpoolovi kdy bylo. Takže já si myslím, že to je asi tak všechno teda k novému Hellboyovi. Jestli se vám teda tyto video líbilo, like, odběr, mrkněte na facebookové stránky, můžete mi napsat do komentářů nějaký svoje poznatky, jestli víte něco víc než já třeba. Já se zatím s váma loučím, tak se mějte. Čau. It's not over yet. Kept you waiting, huh?